Ticho, nebo ti dám vždyck. Radečku, parašujte, Radečku, to. Vypni to, doktýre, to varí. Je tam do Mariana, určitě já. Vypni to, kurva, zabili Kennyho, parchanti. Místo do prdele. Hej, hoši, dajte CVčko. Hej, hoši, dáte CVčko? Ne. Hoši, dáte Jo. CVčko? Kolik mám fogou? 13. CSko je kokotina, CSko je pičovina. Pičovina, co? Ty ho mi to připomínáš. Je. CSko je kokotina, CSko je Ako pičovina. moderne? Hoši, idem si bar, štepece, nedávajte no lezu. No, Ježi, já jdu restartu. Ne, nedáte do result. Ne, nedáme. Dobře, tak já jdu, jo. to bude lepší. Hej, hoši, já jdu restartu na počítače, nedávajte do result. Nedávajte no lezu, doufám, že mě nereportují. Hoj. Kenny. A keď som bol v Japonsku na rýžu. Bolo pekné a slnko svietilo. Svietilo. A keď som bol na jahody v lese. Sem. Bolo pekné a slnko svietilo. Svietilo. Na mňa sa usmeje Mariana. Budeme trstať až do rána. Na mňa sa usmeje Mariana. Mariana. Oni oba dva hlasek teplý. A kde nejsem teplý? No teď mě je 13 a hráme solo. Hej hoši, dajte TVčko. Dáte CVčko? Dajte TVčko, hoši. CVčko, hoši. Hoši. Já to vidím ještě na 4 kde je ten kokot? Taka, bro. Majo, Ano, už jsi taky zpíval na karaoke? ako karaoke? Jak jsem ti posílal? A teď mě je 13, já nevím zpívat. Já jsem se teprve narodil. Nemám nový prdel do zadku. A já jsem se chtěl stát lovec perle. A dám si na ústa podřenku. Dám si na ústa podřenku. A stanem se lovcem perel. To debil. Jo. Majo, dneska ti hrabe, co? Mě je ty vole. 13 Čudu jenom. dostal naplno dneska, ty vole. Ježiš, Kenny přišel. Kenny, těma nezabili. Kenny, on žije, ty vole. Kenny, těma nezabili. Kenny žije, je to hurá. Dám hledat 5 5? Ne. Teď mi je jenom Bok, máš 13. nezatka CSko? A teďka hledaj, Mám. teďka hledaj, Já nemám ani občanský průkaz. rank. Majo, Ano. ale ty jdíte na ně? Chceš debil? Neberí. Tady. Já mám ještě malé zlatá, neboj se. To přejde časem. Neboj se, naozaj. No jo. Ty čau. A teď tady bych tady viděla všecko. Tady, Hej. na stolku. Kenny. Ahoj, Kenny. A ty žiješ? A ty jsi černý alebo bílý? Já jsem myslel, že ty černý jsi. Kenny je neger. Kenny je černý. Ale mám bílé zuby. A dva ty mu světá zuby, když je černý. Majo, už mluv normálně, jsi strašně Tak mluvím normálně. Vždyť mi je teprve 13, tak to děláš. Ještě nemám Ziggy průkaz. Průkací průkaz mám ještě. dobrý, no, ale ty vole, hledaj 5 5 takový těžký. No, dej hledat půlke. Dej hledat něké, chceš Dobre, ešte raz začať takové, tak máš kick. Kick. Tak čo? Kick Papa, ass. vráť za chvíľu. User was kicked out of your channel. User